Srdečně zdravím, milí přátelé. No a já mám dneska šťastný den, protože se mi podařilo opět ulovit paní Jarmilku Amáriu Misarovou. Jarmilko, opět tě tady vítám. Těším se na vás a těšila jsem se na vás. Díky moc a jako jsem ráda, že mi tu hezky takhle sedíš, protože mě tak napadlo, přátelé, myslím si, že dneska kdo nemá problém se zády, s koleny, s rameny, prostě s tím pohybovým aparátem, a protože pohybový aparát je i moje téma terapeutické, protože já sama se tím zabývám, tak dnes jsem moc ráda, že mohu Jarmilku vyspovídat, co se týká, opět mé téma, co se týká psychosomatiky a pohybového aparátu. Myslím si, že dnešní téma vás bude opravdu všechny velice bavit. Tak no, jak koho asi zřejmě, protože samozřejmě kdo ten problém třeba s páteří nebo s koleny nebo vůbec jako s tím pohybovým aparátem má, tak trpí, někdy se říká opravdu jako zvíře, že jo. Ale ono se to netýká jenom toho, že jsme si někde ukopli palec, vyvrkli kotník a nebo prostě na lyžích pochroumali koleno. Ono se to opravdu týká, aspoň teda podle mých zkušeností, hlavně opět toho způsobu, jakým způsobem žijeme a přemýšlíme. To znamená téma psychosomatika. Takže dneska bych to, Jarmilko, jestli teda mohu, nechala na tobě, protože vím, že tímhle se zajímáš opravdu velmi, velmi do hloubky. Denně. Denně do dneška a patří to k opravdu veliké náplni mé práce s pacienty. Před 21 lety, teď jsem to tuhle počítala, stárneme, jsem se zajímala o masáže, nejenom na sobě, vlastně už pomáhat jiným, a začala jsem různé metody studovat. Začala jsem studovat čínskou medicínu a akupunkturu a akupresuru a Bowen a Dorn a všechny klasické metody. A zkoušela jsem všechno možného a začala jsem vlastně své léčení léčivými masážemi. A později jsem začala dávat kurzy a později se to vyvinulo. A posledních 7 let jsem teď pracovala jako docentka psychosomatiky ve švýcarských školách, kde to učím terapeuty, co to je ta psychosomatika. A musím říct, že je to fascinující, protože je to neoddělitelné téma. Já se snažím to těm lidem tak nějak jednoduše vysvětlit. Nejdřív já jim řeknu, no my nejsme jenom kus masa. Jako samozřejmě my máme ty moje téma, co musím. Když se narodím, tak musím zemřít, pak musím zestárnout, jo, a pak musím zdědit nějaký genetický materiál. Tam to tak někde začne, v lůně to matku, a někdo se narodí s krátkýma nohama, někdo je hrozně moc dlouhý, a já někdy říkám, velký muži, krásní muži, ale oni od 50 let se trošku sráže, a ono potom jí to tlačí na ty plotinky, na tu chrupavku víc. A když ty kluci mě vyrostou strašně rychle, ty pubertě, tak ke mně chodí maminky, já jim říkám, no to víte, on byl jako kytka, skleněnka zavřená ve skleníku a prostě ta kostní dřeň je oslabená a už jedeme na správnou výživu a tak dále. Takže když začnu od začátku, tak opravdu každý z nás má nějaké dispozice. Tam by se mělo začít, protože co je dobré pro jednoho, není pro druhého, to znamená i masážní metoda. A když jsem učila lidi masírovat, tak jsem potom říkala, rozdělte si to v hlavě dneska jako masáž A, B, C, D, téma tlak, kolik mám tlačit na tuhle svalovinu. A potom po to A udělejte A, B, C, D znova a řekněte si, kde on má dneska problém a kde mám začít. Na to nejsou předpisy. To nejde, že Francouzi řeknou, my musíme masírovat muže ze zhora a ženy ze spoda, ale i ten každý den je trošku jiný a to napětí ty svaloviny je taky jiné. A pak za mnou chodili právě terapeuti, říkali, prosím vás, co máme dělat, já jsem fyzioterapeut, já můžu nechat ruce na tom člověku. A on mě prostě přijde vždycky, ono mu to 2-3 dny povolí a on mě přijde a za 14 dní je tady znova a já beru za to peníze, já na to můžu nechat ty ruce a tohle. A já říkám, no a trošku se s ním bavíte. Mm-hmm. Víte, proč to má? Ano, přesně. A oni na to, aha. A já říkám, no a třeba uvolní se, on přijde ve stresu. Máte nějaký bahnový polštářek? Prohřejete mu trošku ty zádička, aby prostě ten stres, teď už se dokazuje, že lidi se hádají, když chodí z práce, že když ten muž má kratší cestu než 30 minut, on ani nestihne vypnout, než dojde domů a tam už na něj je celá rodina. A on k vám přijde vystresovaný, má tu hodinu, prosím vás, vy uděláte lepší efekt už s tím,
Když si ho položíte, on si tam dá spa pro svoji duši. On se v tu chvíli uvolní a ne, když budete rasovat do té pevné struktury, do toho napětí ty svaloviny, kde ona vzniká právě z toho stresu. A uvědomte si to, že když on má napnutý ty svaly, tak to má z nějakého třeba stresu nebo strachu. My ještě třeba nevíme, kde je on. Zapomeneme teď genetiku, ale jeho situace, v jaký on přijde, třeba je v rozvodu. A uvědomte si to, že nemá vůbec šanci, že vy jste pro něj oáza, kam on přijde a že to je léčení. A uvědomte si, že ty Tibeťani měli hodně knížek a přečtěte si něco o tom, že pro ně třeba byla nejvyšší forma léčení, víc než tedy rostliny a kořínky a čajíčky, masáž. Léčivá masáž. Uvědomte si to, že to už u starých národů bylo tak strašně nahoře, protože věděli, že ten člověk, když se uvolní, tak se mu uvolní ta svalovina a že ten sval nebude v té křeči, že nebude zadržovat kyselinu, že tam pustí ionizovaný kyslík a že prostě najednou ten orgán, tady mi to tlačilo někde u jater a ty játra najednou se zahlnily, nemůžou pracovat. Že se to otevře, že se to povolí. Jednou jsem byla v Německu, dělali jsme výzkum krve, tam byli lékaři a zajímala je moje energie. Tak jsem řekla, dobře, tak teď vám tady udělám rozbor, vezmeme infračervenou kameru, píchneme si tady, kde je meridian prostě jater, mázneme na sklíčku a uvidíme váš obraz, barvu krve, kyselost a všecko. A pak uvidíme, co se to změní. Protože jenom z pravýho prstu, když se kápne tady kapka krve, tak když se to rozmázne, tak jde vlastně vidět celou páteř. Vzniká tam takový obraz, takový pyramidky a ty orgány. A tam je krásně se dá odečíst, to už je 54 let stará metoda, která mě teda zaujala. Tam se dá vidět opravdu nález těla, už i ty páteře. A tak se mě zajímalo zvlášť jako ty doktory, když na ně šahnu a co se změní, jak to bude potom vypadat, když se to kápne. Ono to tělo má takový půd sebezáchovy, jde to jenom z meridiány, meridiánu, teda jater z toho zprostředníku a jde to třeba jenom jednou za 15 minut. To je takový půd sebezáchovy, aby ta kapka vyšla krve, jinak tam můžete píchat, jak chcete, tak je fascinující, tak nevíde. My máme takový zákonitosti v těle. My jsme sice každý jiný, ale trošku i podobný. A teď prostě jsem tam na jednoho pana doktora, oni vzali počítač, že jo, takový americký stroj, vzali si toho člověka, teď viděli tady plotinka, tady a teď se to takhle mázlo, teď se vidělo tady ta analýza, teď se to srovnalo s tím infračerveným obrázkem tam. No a teď já jsem šla a začala jsem mačkat. Boven je taková metoda, že se mačkne, počká od jedna ostrana, pak jsem začala don. A různý metody jsem kombinovala, pak jsem začala akupresurou na různých bodech, ať oni už mohli vidět. Jenom když to prostě se zmačkne, podrží a najednou tam začne proudit, když se napětí uvolní, co se děje. To bylo zajímavé. Ale co bylo nejvíc zajímavé, nejenom, že člověk je uvolněný, ono to tělo nelže, on se cítí lepší, že jo. Ale bylo vidět prostě, že když jsme potom udělali tu krevní zkoušku, že ta krev u každého z těch třech doktorů byla světle červená. Už nebyla hustá, už nebyla tmavá, už nebyla překyselená. Ono opravdu, ta masáž, povolení, je něco strašně důležitého. Jenom právě to je ten stres té dnešní společnosti. Už se ustrojím, už pospíchám, už ženu. Málo si udělám čas pro sebe. Proto je ta yoga léčivá, že já si lehnu. Proto já léčím s pyramidama, s kamenama. Každý zase má svůj kámen, pyramidu, protože jim to položím. A oni, i když nechtějí, se uvolnějí. Tam prostě je nějaká určitá energie, která je uvolní, aby ta alfa frekvence, taková ta lenošivá, stav mezi spánkem a probudit se, mě krásně povolovala tu svalovinu. Takže vlastně opravdu ten stres nás trošku ničí, trošku víc. Trpí naše orgány a nemůže to v těle procházet. A my začneme u noh. Tak. Já většinou, když si někdo lehne, máš dotaz nebo můžu? Ne, ne, povídej, to mě právě zajímá. Ty nohy právě ty jsou jako, ano, hodně důležité. Naše kroky. Na životní směr, že jo? Právě, on si takhle lehne u mě. Já se takhle podívám, jak to tam prochází a teď už si říkám, a je pravé koleno. To už aspoň 3 roky nefunguje, tam už má usazeniny, takhle se na to podívám, jak já vidím to tělo. A teď tohle a už pak vím, kdyby přišel nějaký můj žák, který jde na moji fyzioterapii, se učit spojenou s tou psychoterapií a s masážema
a s tou psychoanalýzou a psychosomatikou psychika, soma, tělo, latinsky. Už by řekl, tenhle člověk má téma otec, on se furt někde honí a proto to pravý koleno mu tahne a říká stop, už se tak nehoň. A tenhle člověk, levý koleno, no ten nemůže dělat ty emocionální kroky, tady je to srdíčko, to je ta ženská strana. Ono to tělo opravdu něco vypovídá. Takže když se podíváme, samozřejmě, kdo je hodně odborný, tak už vidí, jak to chodidlo, jaký má postavení a jak ten člověk stojí špatně samozřejmě a jestli se s tou matkou země smířil nebo ne. Samozřejmě, že můžeme do detailu, ale aby jsme to pochopili zhruba, jak ta psychosomatika funguje, tak naše pravá strana, nazýváme ji v terapii taková ta otcova, yang, hnací, já ráno vstanu pravou nohou, já si něco dělám pravou rukou a jdu do díla a píšu pravou. Většinou jsme taky všichni praváci, nebo dokonce přeučení. Tam je ta aktivní mužská energie, tak dělám, tak pracuju. Na co mám ty nohy? Na chůzi. Na co mám tu ruku? Abych třeba psala dopisy nebo z ní něco dělala. A najednou mě tady začne bolet a já řeknu, a co děláš hodně? A co děláš málo? Píšeš domů, dneska už se píše takhle, tak jsou spíš naopak z toho křečovitý. Jak sedíš v práci? Jak sedíš, jo? A chceš to ještě? Baví tě to? Jo, když tě to baví a když se nadejchat. A když tě to nebaví a už do ty práce ráno nechceš, ten sval bude reagovat jinak. Levá noha, ženská energie, srdečná. Jsou to moje emocionální kroky. Mám to udělat? Já nevím. Mám? Nevím. A tady jsou takový svaly. A do nich já vysílám z mozku impulzy. To znamená, tato hemisféra ovládá pohyb tady, tato napříč a tady. A teď vyšlu impuls. Ne, já tam nechci jít. Já to neudělám. A v tu chvíli úplně impulzem se stáhne ten sval. Já ten emocionální krok nemůžu udělat. Já se nemůžu rozvíst. Chudáci děti, příklad. A nebo... O, mně se ráno nechce stávat. Já už nechci. V tu chvíli všechny ty lymfy, kdybych to měla učit, jo? Lymfatický kola, který tady jdou, čakra, název v čínské medicíně, už se stahují. Už ta hnací síla v těch nohách, v těch chodníkách, ty achilovce, už mně se ani nechce stávat, já tam nechci jít. A pak to překonání, vstaň a vstanu a teď mi to tady začne tahat, protože ty svaly jsou někde napojeny. Když se podíváte do muzea, tak tam bude kostlivec. A tam ty kosti chrastaj. Vesele si chrastaj, takhle zachrastáte. A vy vidíte, že problém plotinek a nějakých vyhbředlých plotinek a jakýkoliv hrně a takovýhle prostě jakýkoliv věci v páteři zmačknutý, ty nervy a všecko, není problém kosti, který na sebe tlačí. Ale u těch kostí máme mezi nimi něco měkkýho, tu chrupavku. A vy si můžete dneska najít v internetu, já zase říkám, že jako šetříme dneska lesy na něco, je ten internet dobrý. Mrkněte se na to, jsou tam krásný předpisy páteře. A vy tam vidíte, že každý obratel je spojený s nějakým zubem. Už vám bolí tenhle zub, že si můžete najít prostě který obratel. Ale vy si zrovna můžete zjistit, že nějaký obratel L2, L3 tam dole, že je spojený s kolenem. Proč? Protože tam ten sval je napojený. A vy prostě dáte ty kroky, vy nechcete a ono vám tam začne tahat. A teď vám to tam tahne a teď vy z posteli ležíte a říkáte, mně se nechce. Já už tam tak nerad chodím. Já prostě už nemůžu. Ale vy musíte vstát. A teď si řeknete nějak ty peníze. Musím vydělat. A teď jdete a ono to tam tahá. A tam je ten kříž. A ten můj kříž je mě na tom světě těžký. Jo? Neunáším. Neunáším to. Je to zatížení, ale zatím ten existenční strach. Jo? Ano. Takže nohy, kroky, pravá strana, levá, kolena. To může mít hodně důvodů. Někdo mi řekl, to je ego. Ano, může být. Já to někdy se na to dívám z hlediska polarity, aby to lidi pochopili, plus, minus. Jo? Buď toto koleno moc používám, že tam moc běhám. Furt jsem na zahradě a nesednu si. Přetáhnu to, i tu svalovinu, a pak mě to tam někde cvakne, stahnutý. A nebo ho zase málo používám, že se vyvaluju, ležím, a ono přece jenom to tělo je na to, aby se pohybovalo. Tak. Ono to ztratí tu elasticitu. A ono přece jenom ty orgány asi na to máme
udělaný. A když nebudu chodit, tak to zatuhne. A kolik lidí ví, že si vyléčil neskutečný nemoci jenom pohybem a cílevědomým pohybem, protože se začali zaujímat, že nebudou se naklánět takhle, aby tam dali 1000 kilo, ale takhle. A že to břicho nezhubnou takhle, ale takhle a takhle. A vemou si tak něco a za 30 korun míček takhle udělaj. A takhle. A já tomu zase říkám, činit je to zázračné slovo, konat a nemluvit. Ano, prostě něco dělat. No. Prostě něco dělat, jo, protože ono ani moc, ani málo, ale a zase pro někoho jedního je dobrý ráno vstát a jít si zaběhat. On si tam zadejchá, ale někdo jiný si zadýchá. Pro mě, za mě. Já někomu řeknu, vy běhat, ježišmarja, ženská, běžte si zaplavat, ale prosím vás, ne takhle. Ale na zádech, jo. Ono je hodně důležitý asi, aby jakákoliv činnost, kterou teda člověk se rozhodne sám pro sebe tedy vykonávat, že musí být dělána s radostí. Musí tam mít prostě ta chuť, ta motivace, ale hlavně chuť a hlavně ta radost. Janinko, máš pravdu. No. Ale ono do těch 50, ta frekvence jde takhle. Ne, třeba ne u tebe a u mě, jo? My jsme úplně výjimky. Já to teda jo. Mám asi jinak. Já jako, taky, já ale podívej se na průměrného člověka. Ano. Nebo který chodí ke mně. Já už mám profesi deformaci. Ke mně chodí právě ty s tím křížem. Já ti můžu říct, že to má každý druhý. Každý druhý občan. Ano. Ale on to má, protože do těch 50 jsme takový čerství čilí. A ono od těch 50 ta frekvence klesá. Ona klesá i ta hnací síla. To, co jsme mohli ve 20, nemůžeme ve 40 nebo v 60, v 50. Ono opravdu ta hnací síla od přírody. A pak jsou už ty mužský líní a vemou si ty bačkory, ty televizi a lenošej. A stojíme moc přemáhání a nemají tu radost. A dělají to z neradosti, tudíž já bych nekřičela o té radosti tolik, protože bychom už zastrašili polovinu obyvatelstva, který by potom řeklo, já tu radost nemám. A už by to bylo jako, že nezbírají ty odpadky a nezajímám, protože by to přepli by program. Jo. A proto já je učím pomalu. Já jim třeba řeknu, a oni, ty jste mi dala úkolu, to bych si vzal dovoleno, abych to udělal. Říkám, prosím vás. To je na 5 minut za den a ty má každý. Já začínám u těch 5 minut. Já si samozřejmě zvolím člověka, který třeba přijde, chodí do fitness a teďkom prostě tady to má přetažený, protože špatně trénuje, jo. Nebo si prostě opravdu něco přetah, jo. Ale už má ten hrací program psychosomatický. Jo, když něco dělám, tak to musí perfekcionismus a perfekcionismus je nemoc a perfekcionismus je méněcennost a on musí super vypadat a pak ke mně přijde a nemůže taky na záda, jo. Protože se přehání, jo. Takže jako tomu řeknu, hele, nechoďte každý den. Mě to dělá radost, já pám, ale to tělíčko byste mohl cítit, ono vám volá bolestí, že to je moc. To jsou ty, co mají radost, že chtějí zhubnout, že chtějí dobře vypadat. Necháme je tak, a pak mají radost toho pohybu, ale nikdy nevemou ohled na tu svoji genetiku a někdy to je málo. Řeknu, pro vás tuto chvíli. Je, a když zase budu moc běhat, já pám, ono vám to řekne, víte? Projděte se radši pomalu zatím. Takže my máme vždycky ty extrémy, jo? A zlatá střední cesta by, ale zase pro ten typ toho člověka, když on to neví, je to těžký, proto jsou ty terapeuti, který poradí, ale ten člověk by měl zase začít znova cítit svý tělo, dávat pozor. Tak, začít zase cítit sám sebe. No. A ta bolest volá. Já jim řeknu, helejte se, ta dušička nebo to emocionálno, my nejsme jenom to maso, volá tou bolestí. Tím tlakem o pomoc, prosím vás. A i když tu radost nemáte, on každý druhý pravý moc nemá, tak začněte procházkou. Co kdybyste obešel večer, milý pane, po stresu, sám, bez lidí, jen ten barák? Zastavil se, nadýchnul a teď mu ukážu jeho typu třeba váhový dýchání nebo do břicha, protože se podíváme, který orgán ještě u toho trpí, i psychosomaticky, když se dusí v práci. Jo? A takže vlastně která oblast? A když mu řeknu, podívejte se, máte to tady. Tady jsou plíce srdce. Když se musíte, prosím vás, v noci budit. Když tam nemáte kyslík, když to máte stlačený. Když tam je ta lopatka, když už musí vás trápit 3 roky. Když 3 roky děláte práci, která vás nebaví. Příklad. Takže prosím tě, já začínám jako pomalu. A když se chtějí vymlouvat, jako ne s každým, někdo je rád a řekne, že všecko budu dělat a teď jsem v důchodu udělám, ale někteří jsou lenoši, je jich dost. A
Já jsem taky někdy líná, už večer prostě toho člověk má dost a je unavený. A to by měl taky respektovat. By řekl, dneska ne, budu přetahovat svalovinu. Ale zase, aby to nebylo zítra, ne. Oni někdo řekl, no, já jdu jednou za týden, pak jsem tak vyřízený. A říkám, prosím vás, to ne. Ono to tělo to potřebuje aspoň dvakrát za týden. A ono zase, když to jednou přetáhnete, zase si to ten sval pamatuje a pak už to nechce. Pak hledáte výmluvy, radši budete cokoliv dělat, abyste nemusel cvičit. Jako opravdu tady chybí, že ty lidi to tělo necítí. To nejsme vůbec ještě u psychosomatiky, oni ani sebe necítí. Takže tam je důležité si uvědomit, používám začátkem, úplně začnem od začátku, od těch, no, používám ty kolena. Sedím celý den, neměl bych se projít, neměl bych to prohejbat, ono se to tady jinak nebude mastit, ono mě to tam stvrdne, nebo tam budu mít usazeniny, netlačí mě to, neměl bych si tu nožičku dát nahoru, nebrní mě, neměl bych udělat odtok, neměl bych se trošku o sebe starat. Není to láska a sebeláska vzít si nejenom čas někdy do spa, ale udělat si spa ty 2 minuty, 5 minut za den a s takovou úctou si říct, chudáčku, tělíčko, já tě mám rád, já se o tebe postarám a i v tu chvíli vyjdu z toho napětí a uvolní se to. Samozřejmě, že si můžeme přečíst v těch chytrých knihách různých, je toho všude dost, že ty kolena jsou ego a tvrdohlavost může být. A půjdu za svým a půjdu tam chodit a půjdu. A neklekneme. A není tam pokora a neudělám změnu a nebudu flexibilní, protože ty nohy nám ukazují náš pohyb. Ono, já vždycky učím i lidi, říkám, podívejte se, když je někdo takhle, tak má zácpu a bolí ho v kříži, ale není flexibilní. Ale když je někdo takhle a takhle tancuje a pohybuje se, má lepší sex, co už je super. Prostě se to všechno uvolní, ty lymfy, ty čakry. On je i tady uvolněný, ale jestliže jde takhle, tu pusu zauře, pusu k sobě. Prosím vás, my máme v těle dvojice kostí. Tadle kost jedna je podobná tyhle a tam ty spirály jdou. My máme dvojice, které tahnou, které spolu komunikují. My nemáme jenom svaly. To všecko je jednota. A jestliže takhle zauřu a tady mám právě určitý zase orgány a dráhy, které tahnou, tak stuhnu tady, stuhnu tady, stuhnu tady, stuhnu tady. To všecko je spojené nějak. To není, já vždycky říkám, prosím vás, to není rozřízlý, protože přijdou terapeuti, říkají, já už ho furt masíruju a furt dělám a kombinuju a boven a tohle a tento a furt si na to a už beru prostě už váleček dřevěný, aby mě neodešly klouby. A já mu řeknu, no že, ale podívejte se, on má napětí tady, v té břišní stěně. Teď ta paní žije denně pod strachem. Teď ona má strach ze svého manžela. Teď on jí nedává na jídlo. Uvědomte si to, že tady je takový obrovský napětí. A tady to není rozřízlý. To není rozřízlý. Nebo je? Není. Tady to spolu tahne. Prosím vás. Jako. A pak řeknu, promluvte si s ní. A pak přijdou, řeknou, no jo, já jsem při té masáži začal s tou paní mluvit, ona se mi tam rozbrečí a říká, no vidíte, rozbrečí se, vyčistí si tu kyselinku, uvolní se jí svaly, nebude takhle, to všecko ty svaly napnutý, nebude takhle, jo, nebude to tady tuhnout, ona se vám uvolní. Ona pak i otočí krk, protože si uvědomte, že ten sval je i tady a lidi, kteří jsou takhle a tvrdohlaví a berani, tak pak zátylek, zátylek, protože se na ten svět nepodívají z různých úhlů. Oni nejsou schopni vidět svět ze zhora a dolů a z jiného pohledu. Chybí jim ta flexibilita a potom ta elasticita toho svalu. Oni se zatnou a tady najednou se to zatne a tady se to zatne. A nebo přijdou a říkají, no já furt táhnu tu celou rodinu. A říkám, no tak. Tady, že jo, tady. No to jsou zátěže a teď za všechny to táhnu a teď ta máma, ten táta a teď neuměj to pustit, protože oni jdou k mámě, mamka nemocná, ano, ale oni se tím strašně ještě zatěžují. Oni neumějí odevzdat a poprosit, dobrý si, pomozte taky, já to nezachráním. Ale mají to i léčitele, který mají to ego. Ty potom přijdou a řeknou, já jsem se ho dotknul, mě to taky bolí. Oni už opravdu přejímají tu bolest a tak prožívají to napětí s tím pacientem, protože si neuvědomují, že každý nese tu zodpovědnost sám za sebe.
i za ten svůj přístup, i za to svý chování a že prostě i ta fyziognomie by měla mě od pacienta říct už, jaký je to typ, jaký je to člověk, nejenom jak tam máčknu do ty masáže, nejenom jestli by nebylo lepší dát trošku pomalou hudbu, nemasírovat, nejít do toho svalu hned a tou bolestí. A to si myslím, že by se mělo moc změnit. Přijdou ke mně lidi a říkají, už nikdy v životě nejdu na masáž. Už nikdy mě nedostanete. Já pám, proč? No mě to potom bole. Říkám, prosím vás, to bylo dobře. To bylo dobře. Kde vás to bolo? Tady a tady. Já říkám, teď to tam máte roky, tohle, teď je tam zánět stvrdlej. Ale on vám šahal víc tady a pan, no tak to udělal i dobře, ale ono to začne reagovat. Uvědomte si, že ty dráhy, když prostě jsou, tak oni už jsou jako znetvořený, oni jsou slepený, oni jsou tenký a on vám to krásně ten pán povolil. A teď se to nažene nahoru, jak to tak plyne ta krev, ten krevní oběh, prosím vás, do těch drah, který jsou prostě oslabený a teď se to tam napne. A naše tělo reaguje, prosím vás, 2 až 3 dny, to je normální, nebojte. A oni volají a říkají, budete, říkám, jo, do 2, do 3 týdnů, kdo je rychlej do týdne a děti rychlej. A ostatní lidi do 2, 3 týdnů, ono to povolí, nebojte se. Takže jsou lidé, kteří přijdou a řeknou, no to bylo super, já už jsem to od té doby neměl, ale oni i třeba právě pracují na ty psychice. Třeba si s nima promluví ten masér o tom problému, už terapeuticky, a nebo aspoň jsou rádi, že se jich někdo dotknul. Tak a teď jsme se vlastně dostali k tomu, čím jsme začínali, takže vlastně tím teď můžeme krásně skončit, že někdy je daleko víc, když ten terapeut věnuje tomu člověku svůj čas, jenom třeba i to naslouchání. To znamená, že dovolí tomu člověku, aby se uvolnil hlavně právě v té psychice, mohl se takzvaně vypovídat. A dotýkat se. A potom přesně použije léčivý dotek a tohleto propojení tak je často mnohem víc než nějaké prostě hodiny dřiny. A nebo různé teorie. My zapomeneme na to, že už před roky se srovnávala výměna energetická mezi masérem a někým, kdo energeticky se dotýká a pacientem, že se říkalo, že se vymění tolik už v těch masážních školách, tolik energie, jako když běží maraton. Jo? Jako hrozně energie se vymění mezi tím. Ale je tam obrovský faktor, že lidi třeba se zapomněli sami sebe dotýkat. Ať je to v partnerství, třeba 20 let žijou spolu, nemají sexualitu, nedotýkají se. Já pak dělám partnerský masáž, když vidím, aha, už jsou spolu 20 let, mají se rádi. A už mají sex jednou za měsíc, anebo prostě už se nedotýkají. Je to všecko rutina, mají se rádi, ale něco by se tu mělo stát, něco tu usnulo. A vlastně oba tím trpí, neumějí o tom komunikovat, nedotýkat se. Tak je pozvu, a to je vždycky strašně krásný, protože má vždycky úspěch. A řeknu tomu, a to jsou ty, kteří se mají rádi a kteří chtějí se dotýkat. A řeknu, podívejte se, vaše paní má tohle, paní se slíkne ze spodního prádla, my to spolu trénujeme a pak se slíkne pán a já řeknu, vy máte tohle a my to trénujeme. A oni jsou tak šťastní. A oni si vyhradí ten den, kdy ta žena jenom se oddá, zavře oči. Pak přijdou Číňani a řeknou, nejdůležitější je masáž rukou v té partnerské masáži. A hlavně on ten muž masíruje. Děkuje za to, co pro něj dělá. Děkuje za to, že ho hladí. A dívá se jí krásně do očí. Ale důležitá je i masáž nohou. Třeba tak víš, co lehně si, já ti namasíru nohy. A tam jsou všechny ty bodíky, tam jich je přes 5 000. A povolí se ty bodíky, člověk s důvěrou znova se otvírá a začne nový vztah s důvěrou a začíná i nová sexualita, začíná hladění. Tam nejde jenom o ty pohlavní orgány, tam jde o ten dotek, o výměnu energií a o tu lásku k sobě, i k partnerovi, ke svému tělu a i k tomu partnerovi. Takže tam prostě vzniká nejenom krásná energie, že člověk se uvolní, ale i vděčnost, klid, pokora a i krása okamžiku, kterou zapomínáme v tom všedním dnu. Při té masáži nebo léčení je důležitých moc faktorů. Můžu jít masérovi, on někdo se mě zeptá, a kterou masáž? A tohle, tam jsou 3 masáři, říkám, podívejte se na toho člověka. I v té Bibli se říká, že je hodně farářů, málo vyvolených. On vám musí být sympatický, protože ten má ten váš dotek, ten má ten váš cit a vy tam nakonec jdete
A vy třeba ani nevíte, jestli vás masíroval. Vy jste tam usnul. A on řekne, no jo, já jsem tam usnul. Se mi v životě jste, říkám, protože jste měl důvěru. Vy jste si tam lehl a odevstal jste se s důvěrou a v pokoře. A on říká, já jsem se pak vznášel, já vůbec nevím, co ta paní se mnou dělala. Tam to začíná, ta láska, sebeláska, vzít si čas, nechat ten čas zastavit a poděkovat tomu tělu a jenom ho nevybírat a netrápit. Jo? Už ten základní přístup. Základní přístup sám k sobě. Ano. A potom samozřejmě se můžeme někdy příště pobavit, když mě bolí k srdíčko, když mě bolí tohlec a jít prostě dál, ale začít tam, že to tělo mi opravdu říká, co se ve mně trápí. A jestliže na mě sáhne masér a já řeknu, já už nikdy nepůjdu a to bolí, tak si musím uvědomit, že jsem šáhnul do rány, do vosího hnízda. A že dřív nebo později bych tou rukou vůbec nehnul, že vlastně není možné, aby někdo tadyhle masíroval tady a já druhý den nehnu tou rukou. Že tam něco asi bude. Ale jedna věc se mi nelíbí, když chodí opravdu ke mně klienti a jsou modrý a měli strašné bolesti. Tak jako si myslím, že jsme v nové době, že už to utrpení Ježíše Krista by mělo být za náma, že jsme v té době vodnáře, že už bezpodmínečně nemusíme spojovat léčení s nechutnými věcmi, které nemůžeme řezat si krev a chodit ke mně modrý. Protože jestliže ke mně přijde někdo modrej to a bolelo ho to a cítí se týraný, už tam nepůjde, ale je něco, co se v něm brání a může to být opravdu i ten masér, i jeho osoba a pak ten člověk nemusí zatracovat masáž. Nemusíme přes bolest. Člověk by si měl opravdu nějak uhlídat ty svoje vlastní hranice. Takže úplně to naposled, říkala si, mluvila si hodně o doteku, takže přátelé, já myslím, že na závěr je nám všem úplně jasná jedna věc. Nemusíme objímat jenom sami sebe, můžeme objímat právě i partnery, ale když zrovna není někdo po ruce, ať už jsou to děti, rodina, přátelé, tak zkuste obejmout i sami sebe. Ono to jde. A prostě, taky je jedna věc, tak, když se ženy třeba nemají rádi a nemají partnera, tak já jim řeknu, svlíkněte se do noha, teď jste krásná žena. Postavte se před zrcadlo, kupte si nádherný vonný olej a namažte se a milujte se sama a pak budete milována. To je krásný. Tak tohle na závěr úplně to nejlepší. Takže nebylo to vzkaz samozřejmě jenom pro ženy, protože myslím si, že to platí obecně. Co říkáš, Rebelko? Asi jo. Určitě. Takže děkujeme za poslední krásnou radu. No a tak příště se dovidíme třeba zase něco víc. Díky moc a naschledanou.